A fakt jsem koukal na Maybacha, kámo, GLS-ko. Tak jako jestli ti z YouTube chodí na celá 2 miliony, máš spolupráce, merch, kempy a další věci, no. Tak to Maybach asi nebude zase takový problém. On by nebyl problém už teď, už si ho můžu koupit. To počkej, to máš jako v cashi, jo, teďka, nebo? Nemám, ale... Ty jsi říkal, že bys si ho teď mohl koupit. Jo, stačí prodat byt. A ty máš jako nějaké ještě další nemovitosti, když jo. Máš jakoby takových financí, investuješ to někam? Jo, mám příjmy z nájmu nemovitosti, z bytu, já mám byty. Kolik máš bytu? Okolo 20. Ty vlastníš 20 bytů. No. Tady v Česku? Jo. Jakože máš nějakou bytovou jednotku velkou? Ne, ne, ne. Každý byt je v jiný baráku.